Společnost Handle Reality vám ve výhradním zastoupení zprostředkuje prodej domu v Oplocanech. Ty leží v Přerovském okrese a v roce 2006 čítali 312 obyvatel. Díky strategické poloze mezi městy Kroměříž, Olomouc, Prostějov a Přerov nabízejí spoustu pracovních příležitostí s ideální dojezdovou vzdáleností. Dům samotný leží na pozemku o celkové výměře 920 metrů čtverečních. Zastavěná část z něj zabírá 150 metrů. Na domu již započala rekonstrukce, která čeká na dokončení dle vašeho gusta. Využít ale můžete i vypracovaných stavebních projektů, které vám zůstanou k dispozici. Samotná nemovitost s 20-metrovou terasou dále nabízí 5 pokojů, z toho 2 v horním patře. Dům je také vybaven praktickým domovním vjezdem, umožňujícím průjezd až na rozlehlou zahradu. Téměř 600 čtverečních metrů nabízí dostatečnou plochu jak pro klidný odpočinek v soukromí stromů, či pro ten aktivní s prsty v hlíně, případně prostor pro další stavební rozšíření. K aktivnímu odpočinku můžete využít i krásného přírodního koupání v nedalekých Tovačovských jezerech, které jsou také rybářskými revíry. Tato klidná, nezáplavová oblast s dlouhou historií se stejně jako celé Hanácko vyznačuje vysokou úrodností a tak se nelze divit rozšířené zemědělské činnosti. Jestliže vás tato nemovitost zaujala a rádi byste se dozvěděli více informací, či si sjednali prohlídku, neváhejte využít uvedený kontakt.